Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Dáváme rady, podle kterých se sami neřídíme. Znáte přísloví káže vodu, pije víno? Pokud ano, tak je vám určitě už jasné, o čem bude dnešní článek. Občas totiž dáváme lidem rady, kterými se sami neřídíme. Pokud vás tohle video zaujalo, tak si můžete přečíst článek na našem webu. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.